Ahoj, srdečně vás zdravím u dalšího videa a dneska je to slíbené video o nové medicíně v dobách pandemie. Teda není to vlastně o té nové medicíně, ale o nás. Jaké konflikty nám ta doba pandemie přinesla, jaké vnitřní konflikty a jaké to má za následky fyzické potíže, symptomy nebo nemoci. Vybrala jsem 7 symptomů nebo nemocí, se kterými jsem se poslední dobou často setkala a který s touhletou dobou souvisí. No, takže já... Taky jsme v minulém videu jsem vám říkala o tom zrušení informace z té šmakulády a jiných dalších jedů v těle, tak to bude video příště, už se na něj taky chystám. Takže dneska je to o nové medicíně, o biologických konfliktech a následných nemocech a co tak se poslední dobou v tomhle ohledu děje. No, tak jo. Takže pustím prezentaci. Tak, takže biologické konflikty v dobách pandemie. Nová medicína doktora Hammera, která se také jmenuje germánská zdravověda, možná, že ji znáte, možná, že už máte knížku Seznámení s novou medicínou, která je k dostání na nakladatelství Babesky, ale tady se dneska budeme soustředit na typický konflikty, protože to je důležitý, protože některý z těch konfliktů vyvolávají symptomy, které se potom připisují určitý breberce. Předpoklad pro porozumění tady toho videa je, že už jste se trochu zabývali novou medicínou, nebo že třeba znáte tady to video, to najdete na mojem kanále, tady máte odkazy, to dám i pod video tyhle odkazy. A tohle video a další materiály jsou i na mojí stránce šamankababrsky.com. Jo, tak jenom abyste věděli. Takže já nemůžu tady v tom videu říkat všechno, co to je nová medicína, jak to funguje. Soustředím se jen na to podstatný a nejdůležitější a počítám s tím, že už víte tak trochu. A pokud opravdu nevíte, tak bych doporučovala nejdřív to video, tady jak je na obrázku, nová medicína doktora Hammera na kanálu Paprsky. No a tímhle můžeme začít. Každý biologický konflikt má za následek nějakou nemoc. Nemoc znamená, že něco nemůžu, protože mi něco bolí, protože mi něco napuchlo, anebo protože jsem unavená, mám horečku. Takže to je nemoc, nemůžu. A ta nemoc se v nové medicíně nazývá zvláštní biologický program, protože se zjistilo, že vlastně každá ta nemoc má svůj smysl, že to tělo dělá něco, co nám vlastně chce pomoct. A to si ukážeme. Takový základy jsou tady. Je tam víc základů, ale některýma se nebudu zabývat. Pro naše laické pochopení stačí tohle, že každá nemoc má příčinu v biologickém konfliktu, což vyvolá zvláštní biologický program. Ten biologický konflikt je vlastně psychický konflikt. Když člověk se něčeho pořád bojí, když člověk dostane nějakou zprávu, která ho šokuje, nebo když člověk přijde o partnera, dítě, dům a podobně, tak to je samozřejmě biologický konflikt. Doktor Hammer to nenazývá psychologickým konfliktem, protože tyhle konflikty například prožívají i zvířata, třeba ztráta blízkého člověka nebo oddělení od blízkého člověka může u zvířete vyvolat vypadávání srsti. Pak se to dává, jakože za to může něco jiného, ale nemůže. Může za to, že se oddělí od svého miláčka, miláček jede na dovolenou nebo něco, že jo. A
zvířeti pak vypadává srst. Například. Takže každá nemoc má příčinu v biologickém konfliktu. Každá nemoc má dvě fáze, a takzvaný konfliktní fázi a léčivou fázi. V té konfliktní fázi se tělo nám snaží pomáhat to nějak vyřešit, když jsme v konfliktu. A v léčivé fáze se to zase dává do normálu a nebo do jaksi ještě stabilnějšího stavu, než to bylo předtím. V léčivé fázi se opravují orgány a tyto opravy zajišťují bakterie, případně viry. S těma virama je to ještě nejistý, jestli vlastně pomáhají při těch opravách, nebo jsou to jenom jaksi odpadní látky při té rekonstrukci. No a co je důležité a proč je dobrý o nový medicíně vědět, je, že když o tom víme, tak víme, že jak ten konflikt dlouho se sebou budeme nést a jak těžce ho budeme prožívat, o to těžší bude ta následná nebo z toho vyplývající nemoc. Takže jakmile něco takového se nám stane, musíme vědět, jak ten konflikt oslabit nebo brzy vyřešit. Takže u pana doktora Hamera se vidíme v té nové medicíně, že každé onemocnění je dvoufázové a vždycky souvisí s nějakým biologickým konfliktem či šokem. Konflikt nebo šok můžou být ztráta dítěte, partnera, rodičů, práce nebo domova, nebo když máte strach o něco takového, nebo když se něco dozvíte, nebo vás někdo urazí, nebo něco nemůžete zkousnout, strávit, když jste utrpěli ztrátu sebeúcty, nebo když vám někdo narušil revír, vlezl do revíru, nebo váš revír je ohrožen a podobně. Tak to jsou biologické konflikty. A tyto biologické konflikty spouští zvláštní biologický program, který má dvě fáze. A sice tu konfliktní a tu léčivou. No a ta konfliktní fáze nebo konfliktně aktivní fáze se projevuje tím, že na to, co se nám stalo, nebo co nám hrozí, tak na to pořád myslíme, nemůžeme usnout, máme spíš studené ruce a nohy. Tato fáze se nazývá sympatikotoní, protože jsme furt tak jakoby na obrátkách, nemůžeme dobře spát a je aktivována ta část, která prostě je aktivovaná ve stresu, když jsme připravení na útěk nebo na boj nebo na něco takového. Druhá fáze toho onemocnění je léčebná nebo léčivá nebo postkonfliktní. A ta nastává, jakmile se konflikt ukončí, a sice do hodiny, do dvou hodin. V tu ránu se celý organismus přepne a najednou jste unavený, máte trochu zvýšenou teplotu možná, bolesti hlavy, najednou něco oteče, je to červený, horký. A v ten moment se to, co se během té konfliktní fáze, jakoby, dalo by se říct, pokazilo, ale ono se to nepokazilo v tom smyslu, protože to tělo nám pomáhalo tu konfliktní fázi vyřešit, to si ještě ukážeme. Ale to se v té léčebné fázi prostě opravuje a dává zase jakoby zpátky na místo. No a máme dvě skupiny orgánů. Ta první skupina orgánů se vyznačuje tím, že v konfliktní fázi přibývají buňky. Oficiálně se to nazývá nádory ve střevech, nádory plic, rakovina plic a tak dále. Ve skutečnosti mají tady ty adenokarcinomy neboli nádory vlastně určitou funkci. Ten organismus si něco myslí, když je začne vytvářet. Není to žádný vykolejení toho organismu. Je to spíš na základě vykolejení té psychiky. Takže když něco nemůžeme strávit, tak nám rostou vstřebávací buňky ve střevech, se začnou rozmnožovat, abychom to mohli víc strávit. Jako. Nebo když nemůžeme, tělo má pocit, že jsme v ohrožení života,
tak začnou se rozmnožovat plicní buňky, aby bylo víc kyslíku. Rozhodně to tělo má vždycky nějaký pozitivní smysl za tím, co dělá. No a ta druhá skupina orgánů, a to se dozvíte v tom prvním videu úvodním, jak proč, která skupina je která. V konfliktní fázi ubývají buňky. A to je například při kostní rakovině, ve žlučovodu, ve vaječníkách, rakovina děložního čípku a podobně. Tam buňky ubývají a v té léčivé fázi, když konflikt skončí, zase přibydou, zase se tam jako opravějí a narostou. Takže jo, pak jsou ještě orgány, které ztrácejí funkci, jako třeba oči, nebo ztráta citlivosti v končetinách a to se zase při léčivé fázi taky opravuje. Takže ještě jednou v léčivé fázi se všechno navrací do normálu. Když konflikt způsobil narůstání buněk, tak se to při léčivé fázi odbourává. Když konflikt způsobí úbytek buněk nebo ztrátu funkce, tak se to zase, tam buňky narostou a funkce se opraví. Ovšem má to doprovodné symptomy a to je to, čemu říkáme nemoc. Tak a teď se podíváme na ty konflikty v dobách pandemie. Mám jich tady teda 7 orgánů, 7 konfliktů, 7 zvláštních biologických programů. Takže co je důležitý v dnešní době, to víme, jsou plíce. Teda oni jsou vždycky důležitý, ale je to takový téma, že jo, za poslední měsíce. Takže plicní tkáň a alveoly reagují na strach o život. Strach o život způsobí narůstání plicních buněk, protože ten organismus si myslí, aha, jsme v ohrožení, hlásí nám mozek, že máme strach o život, tak potřebujeme víc kyslíku, kdyby náhodou jsme museli utíct, bojovat nebo něco, tak musíme prostě nabrat jako sílu. A typicky se to děje, když jsou váleční konflikty, pandemie, diagnóza, rakoviny například. No a v konfliktní fázi, když je člověk v tom konfliktu, strachu o život, přibývají buňky. Ale když člověk najednou ztratí ten strach, tak když se ho uvolní, už to přestalo, když skončí válka nebo skončí nějaké ohrožení, tak přijdou bakterie, nebo oni nepřijdou, oni tam jsou, oni se rozmnožejí a začnou ten nádor jakoby odbourávat, vlastně ho pojídají, dalo by se říct. A je to takový, že u toho vzniká hníz a tak jako ten hníz je vlastně ta odbouraný tumor. Takže, no a to se nazývá tuberkulóza. Možná jsou ještě jiné bakterie, které něco takového způsobují, nebo ty další zase se účastní jiných opravných programů, třeba u bronchií. No, takže to jenom, abychom věděli, proč se poslední měsíce přeci jenom zvýšil podíl nemocných plic na takových různých chřipkových onemocnění. U plic máme, teda v plicích máme ještě taky bronchie a to je trošku jiný konflikt, to je strach o revír, pohotovost v revíru, v hnízdě, konflikt úleku, strachu. Takže když najednou musíte vzít někoho do bytu, koho tam nechcete, nebo vám někdo furt narušuje soukromí, například když byl lockdown, tak děti nemohly do školy, nevím, partner nešel do práce a vy jste nemohli prostě mít svoje normální žití, dejme tomu jako příklad, tak jako v té konfliktní fázi je to tady naopak, tam ubývají buňky, aby se jakoby rozšířily ty průduchy, aby ten vzduch šel lehčeji. No a když ten konflikt skončí,
tak začnou buňky zase přibývat. Ovšem to má za následek, jako že má člověk jako takovou ten kašel a tak dále, prostě tyhle ty symptomy. A pokud by se v tu dobu dělala biopsie, tak to se ukáže, že buňky se množejí, což by dnešní medicína klasifikovala jako rakovinu průdušek, ale my z nový medicíny víme, že se jenom opravuje to, co předtím to tělo odbouralo v zájmu lepšího průduchu. Co se taky často objevilo, je, že člověk necítí, jo, nemá jako čich a chuť, a to souvisí s tím, že něco vám smrdí, což může být i jako, když se k vám někdo nějak chová, nebo něco se děje, co vám prostě nevoní, takže teda smrdí. Může to se to týkat i toho, co se musí nosit, že to třeba taky někomu nevoní, nechce to, takže to tělo pomůže tím, že to odepne, odpojí a je tady takovej případ, jsem četla, co se opravdu stalo, že nějaký hráč počítačů, nějaký počítačový hry, který byl velice dobrý, ale vždycky z nějakého důvodu nevyhrál a nějaký jiný byli ne tak dobrý a ty vždycky vyhráli, jemu to vždycky tak jako se na to vztekal a hněval, tak mu to smrdělo, že měl vlastně furt opakující se sinusitidy, jo. No a vím, že některý lidi říkají, no ale tato měla a teď ještě už měsíce prostě necítí, tak to bych přiřadila k přerušený léčivý fázi, kdy ty takzvané léky to tam prostě zablokujou a nedodělalo se to, jo. No, pak jsem taky teda aspoň v mém okolí mělo pár lidí takový jako hexenschuss, což vlastně nevím přesně, jak by to mělo souvisit přímo s tou pandemií, ale všechny věci, co se týkají kloubů, šlach a samozřejmě i ten hexenschuss, i když to jsou skříplí nervy, tak se tam museli někde posunout ta páteř, jo, nějak ty destičky a tak dále. Takže to taky spolu souvisí. A třeba vím o jednom případu, kdy ten člověk se dostal do pozice vedoucího a necítil se na to, nevěděl, jestli to jako zvládne a tak dále. No a po nějaký době se naučil teda, jak se jedná s lidma a tak dále, že to teda umí. No a teď už to umí dost dobře a co ho stihlo jako v léčivé fázi hexenschuss. Takže v konfliktní fázi, když se to něčeho týká, třeba někdo ztratí nějakého blízkého, tak se taky jsem zažila, že tím, jak to nemohli udržet, jo, nebo ten člověk ho nemohl udržet, jak si v náručí u sebe blízko, tak potom po vléčí fázi nemohu vůbec hýbat rukama. A i když je to jenom jako pomyslný, jo, nebo třeba sportovci, kteří najednou zažijou, že někdo je lepší, ve 20 byli nejlepší a ono je jim 25 a už je nějaký jiný 20-letý nejlepší, tak najednou koleno nebo něco. Tak to jsou takové jako záseky v té sebeúctě a většinou se objeví na těle tam, kde je to tematicky přiřazený, kde se to toho týká. No a ty bolesti a ta artritida, revma a tak dále slouží k tomu, abychom se regenerovali, abychom tomu dali čas. To, co bolí, je napuchlá okostnice, to je taková jakoby punčocha na té kosti, která jakoby se napuchne, aby ta kost zase mohla, nebo ten sval, nebo ta šlacha prostě zase se regenerovat a vybudovat ty buňky zpátky. No a tady je taky třeba u starších lidí trochu takovej kolotoč v tom, že v ten moment, kdy oni zažijou nějakou ztrátu sebeúcty, že třeba jim něco spadne dvakrát, třikrát nebo něco, tak najednou si řeknou, já už jsem starý,
tak už mě všechno padá z rukou, tak mají takové jako ten konflikt. Když to pak vyřešej, tak jim ty klouby začnou bolet, protože jsou v léčivé fázi a oni řeknou, no tak teď už teda jsem opravdu. A zase si udělají v té psychice další konfliktní fázi a takhle to jde furt dokola, jo. Potom ta artritida nebo revma nikdy nekončí, protože vždycky, když má člověk tu léčivou fázi, tak místo by věděl, že má léčivou fázi a že stačí prostě chvíli tomu dát pohov, ale hlavně nenadávat si, neponižovat se, neříkat, že já už jsem starý, já to už je navždycky. Jo, naopak prostě ty, jako bych to řekla, chválit se svý kostičky a kloubečky a tak dále, tak to myslím, jako, že je lepší cesta ven z toho, no. No a taky jsem se setkala občas, hlavně teda na sociálních médiích, že lidi psali, když se setkali s těma, co jsou naštípaní, jo, takže měli nějaký symptomy a to byly bolesti hlavy a tak dále. A vy víte, že sama jsem minule psala, teda povídala ve videu o mých zkušenostech, když jsem vešla jaksi do takového prostoru, kde byly ty naštípaní, ale přesto tenhle ten symptom jsem si řekla, o tom musím povědět, protože tenhle symptom nepatří do toho, co by způsobovali nějaký naníci nebo grafíci. Tenhle ten, tedy pásový, protože někteří říkali, jo, setkala jsem se, byli jsme s kámoškou na kafě a pak jsem dostala pásový opar. Tak jenom, abyste věděli, jelikož se to stalo v mý rodině taky, a jelikož vím, že pásový opar je konflikt, úlek, odpor, jako něco se mi dotklo, něco mě pošpinilo, něco mě mohlo nakazit nebo něco, jo. Tak ta konfliktní fáze probíhá jako zesílení kůže tam, kde má člověk, kde byl člověk blízko té druhé osobě nebo kde pociťuje ten konflikt a to zesílení té kůže ale není vidět. To si nikdo jako nevšimne, jestli tam je o pár buněk víc. No, ale když dojde k léčivé fázi, když na to zapomněl, už je to dobrý, už to tak začne, tak se udělá ten opar, nebo pásový opar teda. A tam se ty buňky zase odbourávají. U jedné paní se to objevilo například na noze, protože poté, co zjistila, že se jí něco děje při styku s těma naštípanýma, tak chtěla utíct, což taky udělala, ale v podstatě to v sobě vyřešila za pár dní a přesně když to v sobě vyřešila, že teda se vlastně nic nestalo, bolela jí trochu hlava, to přešlo pak, tak najednou se objevil ten pásový opar. Takže se mnou chtěla říct, že to nemůže ta šmakuláda, ale ten šok vlastní, nebo ten strach, nebo ten pocit, to vědomí. No a zuby. To se týká například mě. Mě pandemie připravila o dva zuby, protože v tom lockdownu, kdy jsem 3 měsíce musela být s někým, vlastně bez přestání a teď samozřejmě si člověk leze na nervy nebo každý má nějaký ty svoje mouchy a teď víte, že vydržet se to musí, prostě není jiná možnost, jo. No, tak se naučíte teda držet jazyk za zuby, jak se říká, no ale ty zuby to nemají rádi, protože ty zuby jsou rádi, když se ty věci řeknou rovnou, no a tak se ty zuby začnou kazit, no a zuby se kazejí, protože si nedovolíme být agresivní tam, kde nám to přichází, že bychom agresivní být měli nebo chtěli. No, takže, no a v léčivé fázi by ty zuby se měly zase vystavět, což se teda u mě nestalo, i když ta konfliktní fáze přešla a to má za nás teda ten důvod, proč to někdy nepřejde do té léčivé fáze, to je pro mě teď samotnou trochu novinka, se mi zdá, že je prostě nízká energie. Jo, že člověk nemá dostatek
zdrojů vnitřních, fyzických, aby ty opravy vůbec se mohly dít, pravděpodobně, protože tak jako když renovujete svůj dům nebo byt, tak víte, že na to taky potřebujete extra energii. Jo. No a pak tu máme ještě játra, strach o existenci, když člověk má strach, že přijde o práci nebo o zabezpečení, o dům, tak v té konfliktní fázi ukládají játra zásoby. Takže játra jakoby nabidou trochu. No a v léčivé fázi se to zase odbourává za pomoci tuberkuloidního zánětu. A když se to opakuje moc často, tak má z toho člověk cirhózu jater, ta tedy nesouvisí s alkoholismem, spíš jenom v tom smyslu, že pravděpodobně mají alkoholici tenhle ten problém, tenhle ten konflikt častěji než ostatní. No, takže si to ještě jednou zopakujem. Jedna skupina orgánů v konfliktní fázi má přibývání buněk a druhá skupina orgánů má v konfliktní fázi ubývání buněk a nebo ztrátu funkce. A v léčivé fázi se v prvním případě, když ty buňky nabydou, tak se odbourají pomocí bakterií. A v druhém případě, když ty buňky ubydou, aby tam něco líp mělo průchod, tak se ty buňky znova vystavují a k tomu slouží zase jiný druh bakterií, případně viry. A abychom to shrnuli, tak každý druh konfliktu má k sobě přiřazený orgán a ty změny, co se tam dějou. A při léčivé fázi se používají typické k léčení toho určitého orgánu potřebné mikroorganismy. Takže vidíte úplně jiný pohled na celou věc s těma mikroorganismama. No a tady to je spíš jenom tak na okraji, to nemusíte vědět, můžete vědět, že v ten moment, kdy člověk dostane ten strach nebo ten šok, v ten moment, kdy se to stane, tak na CTčku v mozku, kdyby se udělal v tu chvíli, se ukážou takovýhle kruhy na tom místě v mozku, kterýho orgánu a kterýho tématu se to týká. Jo? A tomu se říká Hammerovo ohnisko. A po celou dobu aktivní fáze to takhle vypadá. Takže zkušený lékař, který tohle to zná, tak může říct, máte tenhle ten konflikt na tomhle orgánu, děje se tam tohleto, aniž by vás předtím viděl. No a teď mě jde o to, že když v léčivé fázi tohleto Hammerovo ohnisko v mozku nabírá tekutinu, dostane jako otok. A ten je důvod, proč v léčivé fázi můžeme mít bolesti hlavy. Někdy bývá kritický moment v léčivé fázi, když ten mozek udělal své opravy, i ty bakterie a tak dále, a teď se snaží ten mozek, ten otok, tu vodu vypudit, takže se krátce jakoby stáhne. Což může způsobit epileptoidní, to znamená epilepsii podobné symptomy, v oblasti, pro kterou je tato část mozku příslušná. To znamená, že může na chvíli vypadnout funkce ledvin třeba, jenže to nevadí, když je to na minutu nebo na chvilku. Ale když vypadne funkce srdce na chvilku, tak už to vadí. Tak to je vlastně srdeční záchvat nebo případně infarkt. A taky jsem zažila případ, že tady v té krizi, kdy se ten mozek po několika měsíčním těžkým konfliktu dostal do léčivé fáze, tak ta osoba byla odvezena do nemocnice s tím, že měla mozkovou mrtvici. Akorát, že to nebyla mrtvice, bylo to tohle, protože předtím oni tam viděli v tom mozku nějakou vodu a najednou za 3 dny tam žádná voda nebyla, ale jak jsem se doptala, tak ta osoba hodně vody vyloučila. To taky poznáte, konec léčivé fáze, že je nějaký vyvrcholení nějakého symptomu a najednou
jde hodně vody z těla pryč najednou. No, takže nejde se vyhnout těmhletěm konfliktům, protože co vás v životě potká, to nemůžete předem vědět nebo ovlivnit. Důležitý pro vznik konfliktu je, že se cítíme sami v tom, že jako nevíme, neznáme pomoc, že netýká se to nějaký skupiny, která by něco musela řešit, jo? A týká se to nás. A proto, abychom neměli velkou nemoc z toho, tak víme, že něco z toho bude, tak je potřeba znát metody, jak tyhle ty, jak tuhle tu, ten emocionální náboj oslabit. Takže délka a síla konfliktu je rozhodující pro to, jaké to bude mít fyzické následky, tedy nemoc, tedy opravy, tedy ty zvláštní biologické programy. A proto je potřeba znát ty metody oslabení konfliktu a co nejrychleji konflikt vyřešit. Aha, ty metody oslabení konfliktu jsem tady koukám nenapsala, takže v první řadě, to jsem teda ovšem v tom prvním videu o nové medicíně to je, že je potřeba se někomu svěřit, s někým si o tom popovídat. Dokud jste v tom sami, tak to má těžký náboj, jo? Takže to je takový jako první věc. Druhá věc je, pokud můžete zajistit nějak, aby se to znovu nestalo. A třetí věc je ty emoce prostě buď ze sebe dostat, anebo je prostě nějakou metodou duchovní či duševní snížit. Tady na těch stránkách Germánská nová medicína na Papeskách jsou příběhy, osobní příběhy, tam jich je určitě aspoň 10, lidi, co prožili nějakou nemoc, jak si uvědomili, co mají za konflikt a jak se to vyřešilo. Takže to tam najdete, pokud by vás to zajímalo. A tady na tom druhém odkazu, jinak všechny odkazy budou pod videem, jo? Máte to video, to první, to hlavní a pak ještě asi 3 malý a ještě další různý materiály a odkaz na knihu. V té knížce najdete taky ty orgány, jaký patří skupině a jaký jsou k tomu konflikty a jak vypadá ta konfliktní, jak vypadá ta léčivá fáze. Jo. Takže to by bylo všechno. Přeju vám, ať jste zdraví a nová medicína je důležitá. Když se to pochopíte, jak to funguje a začnete to pozorovat v životě, tak zjistíte, že to funguje za prvý a za druhý, když potom přijdou nějaký těžký nebo rádoby těžké nemoci, tak budete vědět prostě, jak s tím zacházet a nepropadnete panice a můžete to mít prostě za 14 dní za sebou a ne se třeba několik let tahat po nemocnicích. No. Takže vám přeju hezké dny a příště to bude teda o tom rušení informací, grafíků a podobně. Takže se mějte hezky. Ahoj.